U mikrofonu trenér vítězného Tatranu Střešovice Roman Janda. Tak Romane, jak byste zhodnotil vítězné utkání a postup do finále? No tak já bych asi rozdělil na několik částí. Ta první je náš špatný opakování na turnaji, špatný vstup do utkání, kdy jsme zaspali, věnovali jsme soupeři náskok 2-0. Druhá třetina, která podle mě rozhodla to utkání a obrovský morál kluků, za což jsem strašně rád, kde naopak to skoro překlopili. No a ve třetí třetině už to byl boj, no, už to byl správný playoff, už to byl prostě kdo z koho do toho finále a byli jsme o ten jeden gol šťastnější. Romane, díky. Není za to. U mikrofonu trenér Florbal Ústí, Karel Klíma. Tak Karle, jak by si zhodnotil sem finálový zápas s Tatranem? Já si myslím, že hrozně vyrovnaný utkání na obě strany, hodně šancí. Náš výpadek ve druhé třetině nás bohužel stál prostě ten postup do semifinále. Jinak si myslím, že jsme místama byli lepším týmem, ale rozhodlo tohle, což nám dělalo problémy ve včerejších zápasech. Ale věřím, že teď se to zvedne a o ten bronz se poperem a dotáhneme to aspoň k medaili. Karla, děkuju. Děkuju.